Vítáme vás u Jemnického magazínu, vašeho průvodce po dění a událostech ve městě Jemnice. Sledujete nás pravidelně na obrazovkách regionální televize iVysočina.cz, jediné regionální televize, která vám přináší novinky z celého kraje. Nyní se už pojďme ponořit do první reportáže, která teď začíná. Letošní léto na zámku v Jemnici přináší návštěvníkům pestrou paletu výstav. Zámecké prostory nabízí zajímavé výstavy, fascinující 3D model města Jemnice a expozici historických rádií. První výstava Výtvarka na zámku představuje tvorbu talentovaných žáků výtvarného oboru Základní umělecké školy Jemnice. Letos vlastně tady na zámku prezentujeme už po páté celoroční tvorbu žáků z pobočky Základní umělecké školy Moravské Budějovice a vlastně můžete tady vidět jakoby průřez celý tím rokem i vlastně jakoby technikami, kterými se věnujeme. Máme to tady rozdělené do takových třech pomyslných částí, z nich jakoby jedna je věnována vlastně roku české hudby, který letos probíhá a jako škola, kde máme samozřejmě hudební i výtvarný obor, nějak toto téma se snažíme akcentovat. Pak tady máme část, kde je vlastně taková jakoby směsice všeho možného, čemu jsme se věnovali i vlastně v rámci třeba volné tvorby, což se snažíme hodně u dětí rozvíjet, aby nejenom reagovali na nějaké zadaná témata a na úkoly, ale i aby sami aktivně přistupovali vlastně k té výuce. A pak vlastně v poslední části výstavy máme vystavené absolventské práce, protože letos vlastně tady v rámci pobočky absolvovali rovnou 3 žákyně, takže máme velkou radost. Výstava Dánští židé v Terezíně mapuje jedinečný příběh židovské menšiny během holokaustu. Letos máme velkou čest, že máme zapůjčenou výstavu Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, je o dánských židech v Terezíně a vlastně mapuje celé to období druhé světové války a jsou zde i osudy jednotlivých židů. Muzejní spolek Jemnice připravil výstavu, která oslavuje stoleté výročí sloučení obcí Podolí a Jemnice. Nyní se nacházíme na výstavě, která je věnována 100letému výročí sloučení obce Jemnice a města Podolí. Potom je zde výstava děl Petra Leischera a autorská díla Kvapa Art a potom autorská výstava Martiny Růžičkové. Je to spektrum poměrně široké, od historického přes umělecké až po umělecké kovářství. Zámek v Jemnici se tak stává centrem kulturního dění a místem, kde si každý návštěvník určitě najde něco pro sebe. Ať už vás zaujme výstava 150 let sboru dobrovolných hasičů Jemnice, výstava obrazu Martiny Růžičkové, autorská výstava Petra Leischera, výstava historie fotbalu v Jemnici nebo umělecké svařování Kvapa Art, zkrátka letní sezóna slibuje bohatý program pro všechny milovníky historie, umění a kultury. Královské město Jemnice slavnostně pokřtilo knihu Mauzoleum Palavičíny, kterou napsali Zdeněk Kovářík, Zdeňka Michalová a Daniel Chadim. Kniha, financována městem, přináší detailní pohled na historii a nedávnou obnovu významné hrobky rodu Palavičíny, která se nachází severně od města. My na mauzoleu pracujeme už snad 5 let a během té doby jako restaurátoři zpracováme restaurátorské průzkumy, materiálové průzkumy, děláme si historické rešerže a během těch let jsme shromáždili řadu prostě informací, řadu dosud neznámých jako podnětů a dalších historických fotografií. A vlastně s koncem loňského roku už těch věcí bylo tolik, že jsme se domluvili s městem Jemnice, že bychom to rádi nějak zužitkovali a tak jsme prostě postupně dali dohromady tuhle knihu. Hrobka rodu Palavičíny je pohřební kaple z let 1901 až 1902. Budova sloužila jako pohřebiště pro původně italskou šlechtickou rodinu Palavičínu, která vlastnila zámek Jemnice v letech 1841 až 1945. V knize najdete celou historii mauzolea a rodu Palavičíny, čím se stává cenným příspěvkem k zachování kulturního dědictví Jemnice. Ta kniha je faktografická. Dozvíte se tam o všech stavitelích, tesařích, zednicích, kteří se podíleli na výstavbě. Kmání bude jak v nejbližších knihkupectvích, tak v našem informačním centru. V roce 2020 zahájilo město Jemnice nezbytné záchranné práce s cílem uchovat tuto jedinečnou architekturu.
Oprava vnějšku neoklasicistní hrobky je již dokončena. Nyní se restaurátoři pokoušejí zachránit i vzácný interiér budovy. Práce na interiéru mohou trvat další 2 až 3 roky. Poslední úpravou celého areálu bude obnova oplocení. Vítáme vás zpět u magazínu Novinek a zajímavostí z Jemnice. Připomínáme, že všechny naše reportáže vysíláme také v našich zpravodajských relacích, které vysíláme každou celou hodinu. A sledovat nás můžete i na Facebooku a Instagramu pro další aktualizace. Před námi je teď další reportáž. Motorpal patří mezi klíčové výrobce vstřikovacích systémů pro dieselové motory, přičemž jedním z významných závodů této společnosti je ten v Jemnici. Historie jemnického závodu sahá až do roku 1968, kdy se zde začala psát nová kapitola v automobilovém průmyslu Československa. Motorpal je součástí skupiny firmy Motorpal, které je rozdělené na 4 závody. 2 závody jsou v Jihlavě, 1 závod je v Batelově a 1 závod je zde v Jemnici. Dodáváme podsestavy do řadových čerpadel, čili děláme tady regulátory mechanický a regulátory elektronicky řízený pro nový vozidla, který splňují už emise Euro 5, Euro 6. Dnes je výrobní závod v Jemnici 2. největším závodem Motorpalu. Specializuje se na výrobu přesných dílců pro mechanická vstřikovací čerpadla a nově i akumulátoru pro elektronicky řízená čerpadla. Motorpal se řadí mezi světové lídry v oblasti výroby vstřikovacích systémů pro dieselové motory a precizního strojírenství, přičem si zakládá na vysoké kvalitě svých výrobků, certifikaci podle norem ISO a komplexním přístupu ke svým zákazníkům. V Jemnici v současné době asi jsme největší zaměstnavatel, ani Jemča nemá takový počet zaměstnanců. Dneska čítáme kolem 234 zaměstnanců a samozřejmě kvalifikované řemeslníky stále nabíráme. Jemnický závod tak nejen přispívá k průmyslovému rozvoji regionu, ale také poskytuje stabilní zaměstnání a významně přispívá k ekonomickému růstu města Jemnice. Léto v Jemnici bude letos nezapomenutelné. Město připravilo pestrý kulturní program, který nabízí zábavu a poučení pro malé i velké. Pojďme se podívat na několik zajímavých akcí, které byste si rozhodně neměli nechat ujít. Od 29. června do 31. srpna se návštěvníkům otevírá možnost prohlédnout si zámek v Jemnici. Tento historický skvost bude přístupný od úterý do neděle mezi 9. a 16. hodinou. Návštěvníci se mohou těšit na prohlídky zámku, výstavy, fascinující 3D model města Jemnice a expozici historických rádií. Podobně bude zpřístupněn i kostel svatého Víta, kde budou k vidění i podzemní prostory. Myslelo se i na děti. Výtvarné dílny, pohádková stezka a zábava v přírodě jsou jen některé z dalších akcí, které na děti čekají. Historii a středověké atmosféry si užijí návštěvníci Jemnické bitvy, která se uskuteční 9. a 10. srpna. Tento 14. ročník nabídne středověkou hudbu, tance, souboje, fire show, workshopy, lukostřelbu, fakíra, orientální tance a jízdu na koních. Pro milovníky literatury a hudby je připraven literárně hudební pořad Oprava duší s Martinou Prajzovou a další Zázvorkovou. Konec srpna bude ve znamení podolského posvícení a milovníků vína. A to není zdaleka vše. Letní program v Jemnici je plný dalších akcí. Kompletní seznam a podrobnosti o všech akcích najdete na webových stránkách informačního centra. Město Jemnice má bohatou historii. Mezi významné části této historie patří židovská komunita, která zde po staletí žila a ovlivňovala místní kulturu a společnost. Existence této čtvrti je doložena již ve 14. století. Židovská čtvrť v Jemnici patřila k nejstarším v českých zemích. Tak jemnická židovská komunita a čtvrť celkově je jedna z nejstarších na Moravě. My zde v muzejním spolku máme mapu z roku 1727, kde je ta čtvrť je vyznačená a zde vidíme, že zabírala přibližně 1/3 toho města. Židé postupně v Jemnici vybudovali židovskou čtvrť, hřbitov, školu a synagogu, která byla za nacistické okupace v roce 1942 zbourána. Dnes najdete na památníku židovskou hvězdu, která vyznačuje místo, kde stála.
Tu oblast židovské čtvrti vidíme zde. Zde jsou zakresleny brány, které zde v Jemnici měly vzniknout, ale ty brány fyzicky nikdy nevznikly. Ta čtvrť byla uzavírána pouze symbolicky, kdy v tomto místě bylo vlastně nataženo lano a přesto se přehazovala látka, protože podle těch restrikcí vlastně Židé nesměli vidět na kostel, který je zde v době, kdy se konaly bohoslužby, ani na procezí, která vlastně procházela touto ulicí z města ven. Takže v té době, kdy vlastně byla mše, tak ta čtvrť byla zavřená, že vlastně žádný Žid neviděl z té čtvrti ven. Zde vidíme tu čtvrť, jak vypadala v roce 1727, kdy je zde 15 domů. Ty domy se postupně rozrůstaly ještě zde okolo hradeb, kdy v době toho největšího osídlení té židovské čtvrti v Jemnici zde bydlelo přes 300 osob a ta čtvrť vlastně byla naplněna až k prasknutí. Ta jemnická židovská obec se postupně vlastně rozrůstala, že lidé bydleli i v domech na městě, takže ty okovy vlastně té židovské segregace praskly v Jemnici mnohem dříve, nežli vlastně to bylo povoleno zákonem. Bohužel první polovina 20. století přinesla pro židovskou komunitu v Jemnici těžké časy. V roce 1942 dostali jemničtí Židé nařízení, že vlastně musí nastoupit do transportu, odjížděli do Třebíče a odtud potom do Terezína. Pro řadu z nich to vlastně už byla cesta poslední, protože někteří již jeli přímo do koncentračních táborů. Někteří potom zůstávali v Terezíně a z jemnické židovské obce holokaust přežila pouze Jana Kónová, maminka místního lékaře. A vlastně poslední rodina, která zde v Jemnici zůstala, byla rodina Kaufriedových. Pan Kaufried měl za úkol vlastně zlikvidovat veškerý majetek po Židech, předat to Němcům a odjížděli potom z Jemnice v prosinci 1942. Město Jemnice se snaží o zachování a připomínání židovského dědictví prostřednictvím různých kulturních akcí, výstav a vzdělávacích programů. Židovská historie je nedílnou součástí městské identity a její připomínání je důležité pro pochopení bohaté a rozmanité historie tohoto města. Loučíme se s vámi z dnešního dílu Jemnického magazínu. Děkujeme za vaši pozornost a nezapomeňte, že příští díl vysíláme opět v pravidelném vysílacím čase. Sledovat můžete všechny díly také v archivu na našem YouTube kanálu, anebo ji můžete odebírat, abyste byli vždy v obraze. Mějte se hezky a příště opět na viděnou.